Čau, čest lidi, tady je NeoCZ a se mnou je tu tady Gafro66. Ahoj. A vítejte u dalšího dílu z naší série Survival, Minecraft Survival. Tak, v minulém díle jsme skončili přesně tamhle, takže my se tam tamhle teda budeme přesunout. Bohužel teda tady s náma nikdo díky bohu není vlastně, protože abych zase spravoval server, tak to se mě nechce. No dobrý. Tak a od minula se to moc nezměnilo, pořád No, skoro... ja som tu nebol. No, to se změnilo samozřejmě. A ja som nakúpal ešte predtým. Pozeraj, poď sem, poď sem, poď sem. Už běžím. Už běžím, mami. Pozeraj, čo som nakúpal. Pěkné. No, on vlastně od minule tam Gafro prostě uvízl v dole a museli jsme ho portnout, tady vidíte. A... Počkej, momentíček. Jo, dobrý, nic. Museli jsme ho portnout a tak dále a tak dále. No nicméně dneska, to se podržte, dneska, nevím co budeme dělat. Já vím jenom, že dneska je dneska. A to snad stačí. A domček budeme stať. Ty si stavět domček? No, domček. Dobře. Tak co potřebuješ? No, takže 8x64 dreva Jakého? dubového, No to bude zajímavé. alebo prípadne smrkového. Ja idem zatiaľ do dolu. Ty, ja som našiel. Prosím tě, tady je těch dír trošičku víc teda. A já jdu teda jakože... Ne, počkej, nebylo by to lepší obráceně. Ne, pojď sem zatím ještě. Počkaj, ja už kopem. Natěžíme to dřevo oba rychle a pak se vydáme do dolu, OK? Ježišimaria! Pozdrav. Tón. Ale bol to creeper. Som sa skoro... Rozmrdal hlavu. Pogadil som sa skoro. Mňam. Takže... Iron. No, myslím, že tolik dřeva, kolik si potřeboval, že kvůli tobě budu muset udělat zase střih. Nie. No tyjo, protože 2 staky tady z těch sranda stromů nenatěžím, vole. Sranda strom. Creeper strom. Jsem si teďka vzpomněl na Simpsonovi. Ten vlak lítá? Jo, ale jenom když je happy. Fuck yeah. Oh my god, to je dobrý. Počkaj, vy to voláte Simpsonovi. The Simpson. To sú Simpsonovci. No to je jedno, to je... Tady vidíte, jak prostě Slováci to nazývají jinak, Češi to nazývají jinak, Amici to nazývají jinak, Němci to nazývají jinak. Nemci sú fašisti. Ne! Na niektorí. Takže... Veľa. Jenom některý. Vela. Dobré. Oh yeah. Tak už to není taký, no. Prostě no. Jsi ještě větší rasista nebo co? Nebo jako. No tak na nich som, no. Ale tak nechcem byť taký, ale... Nemám ich rád prostě. On nechce být rasista, ale prostě už takové je, takže ho prostě pochopte a omluvte ho za to. Aha. Ne, hej, víš co, aby mě to YouTube neoznačilo jako utlačování cizí rasy nebo něco takového. Jaké cizí rasy, aj oni sú beli. My sme beli, tak čo chceš? Len sú troška iní, lebo majú briadke Hitleru. Šikmý oči. Šikmý oči a hákovej kříž na prdele. Tak chceš to hovoriť? Ach jo. Oh shit. Ježiši! Hej mami, já seru hovna s hakovým křížem, co mám robit? Nic. Pohodě. Hej, to bylo epické, tady prostě byl strom a ten rostl na písku, hej. Bug. Dobre.
Bůh. Tyjo. Bože můj. Čo my nepovieme? Cože? Že čo my nepovieme? No, radši tuhle tu pravdu nebudem říkat, jo. Teda pravdu. K sakru. Oh my god. Počkej, sakra, to jsem nemohl povedať, že 7 hakový kríže. Ach, Dobre, ale už by stačilo, lebo ešte by ti to ani YouTube neuznal. Také veci, čo tu rozprávame, no není to zase také zlé, ale tak... Hakový kríž je hakový kríž, no. no. Hele, zatím to nikde nekreslíme, takže v pohodě. Tak ja to nekreslím. Keď som bol menší, tak som to kreslil, lebo som nevedel, čo to je. No dobrý, jo. Gafro založený prostě rasista. Prostě už od malička miloval takový ty rasistický znaky, víš co. Zavolejte číslo 777 777 a dovolá se vám specialista na rasismus. Ano. Děkuji. Platíme si 50 korun za hovor a za ten antižidovský plyn si platíme počkat kolik. Neviem jak ty, ale... Toto dolovanie ma nebaví. Je studňa. Nie! No. Člověče, já bych se přiznal, tak já nevím člověče, ale prostě mě ty díly v Minecraftu prostě přijdou, když jako nějak jako, víš co, všichni ostatní prostě jak třeba Krafák, prostě kdokoliv, jo. Jak oni ty díly docela jako mají třeba dlouhý, jo, a to se věnují třeba jenom farmě, hele. Já tady, tyjo, jako my jsme v prvním díle vlezli do dolu a už za 3/4 hodiny už jsme měli dia, teda za půl hodiny už jsme měli dia, jako. Tak ale, oni ještě k tomu V exitě to bylo 5 minut. ale, No, říkej. napríklad ja. Ty vago. To No. bylo... Kafro, ty si to cheatnul. No. Ne, já jsem si to vytěžil, kecáš, ve. Pak takový díry úplně jak v Emmentálu. A jenom, no jo, my jsme vlastně v horách, tady ty diamanty čumějí úplně všude. Kde si? Tady těžím ty stromy, si chtěl 4 staky, já se z toho asi... Ale zase nemusíš celý oný. Ja som chcel 8, ale však. Tak na to ti, milej boža, seru. 8 staků dřeva, co z toho chceš stavět? Čo chcem stavať nejaký drevený palác. Jo, prosím tě, ze začátku by stačil klidně i domeček z hlíny, jo, ale prostě dnes. Poď sa vyspať, poď si urobiť nejakú postel, alebo ja Ty neviem. tam máš přípravu na postel, vole. Aj ty budeš akože hore? Cože? Jaj, Spider! Nie, ja nemám rád teba. Znela. Ty veľmi špatný ujo, ty Hitler. Chod to prdele, šajze, ma nelíbe. Ach jo. Teď to znělo, jak kdyby si ty vole hrál kačera chycenýho za koule, vole. Nie zase, veď mi do prdele, ty čierna obluda. Cigáň, pardon. Nie, za zelená. Bože, creeper. Ježiš, zombie, bože, ja som obklúčený. Hej, on nám tu... Tady vidíte, jak i přesto, že je Gafro prostě sprostý antitalent, anticikán, antiněmec, Debil. anti lidi prostě, tak přesto ho mají rádi některý rasy, třeba takový ty přizelenalý. Ještě, že není creeper šikmovokej, ty vole. Ještě. Co zas, prosím tě, to bude zase nějaký fail. Ne. Aj, nepoviem to radšej. To by ti podľa mňa ani ten... On neuznal. Noč, YouTube nebo co zas? Ani jeden, ani druhý. Mám 4 polievky. Ale podľa mňa toto točenie Minecraftu už je troška otrpané, ale tak... No já vím, ale víš co, pořád ještě si to musíš brát z té stránky, že nás lidi ještě neviděli.
No, Jak no. to zase failíme my, třeba například jako komu z Let's Playeru se povedlo za pouhý 2 díly umřít asi 30krát, jo? To už si Jak jste mohli skapat 30krát? No ale ne, já v minulém díle jsem umřel asi 2krát. Prostě a v tom dole, jo, to jsem skapal asi 4krát. A teď ještě Dizon, víš co, hej, minulý díl, kdy jsme chtěli točit s Dizonem, ale mě prostě spadnul Fraps. Tak jsme prostě, já jsem, že jo, prostě v klídku, že jo, natáčím a najednou mě spadne Fraps. A Dizon zrovna. Co se stalo? A já, spadnul mě Fraps a ona, yeah! A slítal taky. A ona měla jako jediná dia, hej, tuto máš dřevo, tuto máš dřevo. Hej, ty torčky. Ještě toto. Máš to 3,5 staku, mělo by ti to stačit, ty žide. Žid! Já nežid. Shit. Shit your žid. Kde budeš spát ty? Na tebe, To nechceš. ty bazerant. Uni. Okej. Ty to... Fú, já ti nebudu čukat nohy. Já tam chcem spať, dobré. Já to jak přežiju. Jednu noc to přežiju. A víc... Dejte to prase ode mě pryč. Teď ukopnem ty postele, jsme v prdeli. Ne, jak se dostaneme dovnitř. Jo, dobré. Vezmu vejce a rozplesknutí je voxy, tvoje vejce. K sakru. A nic. Ne, mě se vylehla kačica. No nic. Tak jo, tak budeme stavět barák No. z koblu nebo čistě ze dřeva, co ty na to teda? Hej. Nechcem byť teraz nejaký oný, ale chcem to postaviť jak noob. Noob je vlastne, vieš čo to je, ne? Samozřejmě. Poďme postavať nejaký noobovský oný, že proste dáme si tam cobblestone, drevo a neviem čo ešte. No ale máme málo cobblestoneu teda, jakože. Nevadí, tak postavím len z dreva. Ale ja vždycky keď chcem postavať niečo, tak postavám úplne niečo iné. No to je taky fakt. Hej, Napadá hej, mě... hej, všimol si jednu vec? No. Poď sem. Poď sem, postav sa sem. Počkaj. No poď sem rýchlo. Cez, no. No asi tady, ale nie. No, cez crafting, no poď sem. Tak, poď. Bež do prdele. Bež do prdele. Tak, bež, no, dobre. Poď sem, postav sa a pozri sa, jaký tvar to má. Je, světýlko. Anál! Šťup do bazénu a na gafra. Au. Fuj. Zde zemřel gafro. Čest jeho pomádce. A ty žiješ zmrdé, koukej se kopat zpátky. Ne? Hej, tak já jdu na cobblestone a ty zatím připrav barák, nebo nějak prostě, ať by... Hele, A do pi... Kelix s enchantěným lukem, zase mě nepadne. Saď se, že mě nevypadne ten luk. Klope, No. ti dalo sami asi 10 tonové... Au. Boli to. Jdeme dolů do dolu. No ideme dolu do dolu. Ale nie tam už som vykladal všetko. No tady je mraky dír, takže ono je to celkem jedno, hej. Ďuri. Gafro je náš specialista přes díry. Ďuri. Do pi... Já vám to říkal, už zase do nějaký sletěl. Ó, toto je taxe. Tu budeme pri tomto bývať. Vyzerá to jak kanál. Na kanáli rád. Jau! On mě potřískl slepici o hlavu. Ale počkaj, ono sa to vyliahne. Vyliahlo sa? Ne. To už byla stará.
stará ubohá a on ji ještě dorazil. Bambuse. Bambus, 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 bambus. Počkej, jdem pro bambus, bambus. A po... No, nič. Potom tě portnu, já vím, že tady někde je, tady je vejc. Tu je oný tento, toto. Tady mám odkrytej nějakej. Ja, na čo mám ísť do dolu, však mám, toľko, mám 30 na ironu. Ale ne, potřebujeme cobblestone, hej, cobblestone. Co blestone? Wow, this is success. A už mám další díru. A mám ďalší iron. Chceš portnout? Nechcem padnúť, a ja mám dieru. Jo. If you know what I mean. Ty máš fakt díru, jo. No, ale nie tu, ja mám len anal. A co pusa? No dobre. Tak pusa, no. Hej, ty kokos, já potřebuji odmítnout AVGčko. Nevidím ani hovno. Aha, už vidím. Aha, muchotravka. Mňam, to sa je, ne? Ty tady je nějak moc železa, ty. To sa mi nezdá. Moc 6 zombíkov za sebou? What the fuck? Do píči! Nie, už nemám zase sprostý. Nie, sakra. To sú vymrdanci. Gafro je čistě. Gafro mluví pořád slušně za každý situace. Já už tě omlouvat nebudu, vole, to mě přijde na pěkných pár prachů. Bože. Aj, more, sprostý creeper, teraz zase nemám oné. Tieto torčky, lebo nevidím, to je demencia. Zelená blbosť, prostá, nafukovacia, vymrdaná. Tu je. To znělo dobře, sprostá vymrdala, hej, tu je. No, dobre, už mám torčky. Lol. Mám plný inventár. Kecaš? Si píše, mám. Už nevidím ani hovno. Čo môžem vyhodiť? No, ja mám všetko dôležité. Mostov nepotrebujem. Ty jsi jak Andreas, ty vole, žere za každý situace furt. A ja som jedol pred chvíľou, však dobre. Inak mám spawner, ale však dobre. Kecaš? To si píš, že mám. Zombie, Tu budeme mať XP, čo ty na to? OK, tak to tam bylo světli. Tak sa na mňa portni do prdele. Do oprdele. Teď já mám jednu torčku, prosím tě, dívti asi. Enchant book. Unbreaking 1, to je na prdel. To je, keby som nič nedostal. Gafro vůbec není nic prostý, vypadni, já teďka točím. Tak si, No dobrý si jo. That's it. Kradněme to tu všetko. To je zajímavý, u tebe je mobu jak naděláno a u mě není nič. Teda, tak jsem to zařekl teda teďka úspěšně. Tak priznaj sa, koľko tam máš žen. Toto nepotrebujem. No momentálně tady mám 300 creeperů, jo, to jako fakt nevyšlo. Toto som nepochopil. Ženský tu nemám, Gafro, fakt že ne. To je smůla, co?
Toto nepotrebujem. No na čo mi je oný tento drevený krompač? Do prdele už. Do prd! Gafro zhebnul. Ty chuj, vytěž mi to uhlí. Výborně. Tupu. Ne jo. Portni ma prosím tě, prosím, já jsem tam mal také věci, že by se posral. Já jsem někde tady dole v dole, jako jsem úplně No. někde jinde. Choď home, prosím tě. Jo, já tady mám tu nůž, Já sa ide ven. Poď pomôž mi do pítvora, urob mi cestu von. No já bych ti rád urobil, nejtuj mě, já mám dvě hápka. Ty vole. Ty vole, jaké veci, čo som mal, chlapče, by sa posral. Co jsi mal? Enchanting book, yeah. No tak to tam musíme se rychle vrátit. No jo, no jo. Takže ty mi nepomôžeš. Ty môžeš ísť kopať jarky tam, choď. Šajze, a teraz jak sa dostať hore? Halo, je tady někdo, kromě toho skeletona tamhle dole? Já si vykopu to železo, budu spokojený mladý člověk. Ja mám toľko železa tam, že by si sa... Už to Tak říkal. A vidíš, tak poď tam a môžeš ho mať zase. Alebo ja. To je dobrý dodatek. Mne sa odráža svetlo z okna do obrazovky a žere mi to oči jak hovado. A není to vôbec, ale vôbec príjemné. Sakra, tam nič nevidím. A... Holy fuck. To som akože zbytečne vlastne teraz robil. Nie! Kde si? Pomôž mi! Rád bych bojuju tu s creeperem. Bojuješ tam s zelenou tetou. No jo no. Ty kráso, pomôž mi prosím ťa, vieš aké veci som tam mal, prosím. No já se snažím. Nie! Už lezu na povrch. Šajze. A kde si? Nie, bože, z každej strany creeper, bežte mi ďalej, než sa dá. Toto je neuveriteľné s vami. Fú, ma chcete len zabiť. Seklo mi to. Nejsi jedinej, kde tě má rád. Nie! Ďalší creeper. Ďalší skeleton. Toto není možné. Ale ano, Gafro. Holy shit. Syndě, já se kvůli tebe teda na ten povar vykopu. Dostal som sa do nejakej ničoho. Takže mi dáš. Nechceš radši jakože, hej, Čo? počkat chvilku, já totiž ještě na povrchu úplně nejsem a nevím jak dlouho mě to bude ještě trvat, kurva. Nenadávaj. Nemôžeš takéto. Ty nejsi moje mamina. Mina. Mamina. Jaj, železo. No, pohni si, lebo tie veci mi zmiznú. Teď se portni. Ne, teď je portni. Good job. To kde Jsem si po... mrtvej. Jo, no poď. Poď. Hele, já jdu domů a musím, nebo chceš nějaký meč nebo Z něco? ktorej strany? Kde sme? Tamhle tudy běž. Kadiaľ, daj mi meč. Asi budeš potřebovat ještě krumpač, na hej, za tebou. Osrať. Za tebou. Běž si proto, já si to hodím domů a spáchám sebevraždu. Ale ja vlastne ani neviem, kde to bolo. Aha, viem, neviem. Ale vieš. Hej, ale... Keby viem, kde bol ten bambus,
Tak by som... WTF? No dobré, já už to nenájdem. Já nevím, kde to je. Já vím, kde byl ten bambus teda, jakože. Tak mu tam portni, já nevím. Já si jdu domů schovat věci. Máš jídlo doma? Máme doma jídlo? O, rýchle, portěž ma tam, kde boli ty věci. Teď jsem přesně chcípnul domů. Krásné. Chcípnout doma. Proč mají každý vojenčantěnej luk, oh my god? Co to je na prdel? Scheiße, gewaben meine Liebe, tuto schwarze. Vidíte, kolika jazyky umím mluvit? A já se prej mám divit, ty vole. Pojď zem, ty srákora. Neutěkaj jak oni. No, já ti nic nechcem urobit, len tě chcem zabít, to všechno. To je v pořádku, víš co? To není vola. Čau zombie. Ako sa máš? Robíš ma? Hej. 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 Nie, no. Toto nie je možné. Prepáč, že kričím, ale... Aha, už som našiel to miesto, kde som mal ísť, ale však dobre. Máš to teda? Našel jsi to? Ešte som to nenašiel, ale... To ešte bude musieť ísť veľmi, ale veľmi dole. A víš aspoň, kde to je teda? Seš blízko? Tak som blízko. Jak sa to vezme? Keď sa portneš na mňa, tak to bude lepšie. OK. Ale hlavne si zober meč. Nie, do prdele, zas kapem, ja to môžem jebať takúto hru. WTF? Já jsem tě prej zabil. A kde si? Tuto, ti to naházím, všetko. Poď! Už sme tam skoro. Tak si vezmi ty věci, oh my god. Ne, není sú tu tie veci. Tam triliarda skeletonů. Mám ironový meč. Ježiši. Sorry, naplačil Mám som. torčky? Nemám torčky. Ja už nemám ani hovno. Počkej chvilku. Toľko. Nie, bež mi do prdele, ty zelená hnusná. Ach. Prosím tě, nějak to tam toho snaž. To se bude hodit. Toľko vecí, čo som mal, bože. Kde jsi zhebnul? Už tam, však v tej jame. Robí si srandu se. Ale poď sem. A tu som povedal, že aha, tu sú. Máš je? Či čo som povedal? Nie, nemám je. Ja som ti len hovoril, kde som čo povedal. Počujem Spidera, to sa mi nepáči. Iron. Tak ho zober. Dobre, poďme spať. Keď ešte zistím, aha, tuto. Poď. Jak si mohl jít do džungle, omega? Scheiße! Je, mne to seklo troška. No dobre, už je v pohode. A ty víš, jak se robí brána do Twilightu, hej? No tuším, že aj áno. Tak říkej. Neviem. Takhle zní hluboké zamyšlení Gafra. Nečum tak na mě. Ha! Ja som hitol vajcom toho sprostého oného. Člověče, ale radši než creepera mám radši než skeletona mám creepera, ty vole, prostě. Ne, hej, víš co, protože skeleton je velmi mocný, zlý, čarovně hnusný, prostě. Poťapaný. Ťapi, ťapi. Ťapi, ťapi, ťapušky. Vyšli mačky na rušky. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, vieš o tom, že som tam mal drevo? Děláš si... La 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 la.
Bože. Takže teď zase nemáme dřevo. No jo, no jo, no jo. No jo, no jo, no jo. Šajze. Jak to jenom říct, Gafro, abych to řekl. Ty seš takovej Proč by som mal byť ja debil, keď mňa zabil ten vymrdaný... ten. co udělá? je to fakt. Takže teď si uděláš 2 železné sekerky a půjdeš na dřevo, ty okraťasovaný šílenče. Pokraťasovaný, ja nemám kraťasy. Jo. Urobíš si pěkně 2 sekerky a půjdeš na dřevo. Vydat ti, jestli ne. Kde máme drevo, ty si debil. Bože. Tak pak. O. Pako. Co by si spřál, Pavoučku? By si na nás pak večer útočil. Ale já sice nic proti tebe nemám, ale Gafro říkal, že z tebe dostal AIDS, tak... sorry. Aha. A Víš, to, že o tom sa nesranduje. si jam prdel. Prečo Ja to- som si namiesto toho urobil krompáč? Sakra. No to je jedno. Si robíš prdel. Ty si zhebnul a ještě po mně chceš krumpáč. Ne, ja som si urobil krompáč. No vidíš, jak to jde. Jo, to máme sídlo. Šajlalajlalajlalaj. Ne, tamhle ten. Je. No tak, vezmeme to asi Minecraftovou logikou. Rukou se dá porazit strom. To je teda logika. Nie, to je tvoja logika. To si skúšal aj oné, normálne, ne? Ne. Jinak bych teďka neklikal rukou na myš. Ale čím? Lofasom. Určitě. Na to mám přítelkyni. Kamikaze, hej, lol. Mne vypadol bow. Z koho? Ze Skelika? Aha. Yes. Tak to máš vyřešené. Ale hodně poškozený. Nie. Bych docela bral, kdyby jim ten luk třeba, já nevím, víš co, kdyby měl, žil furt tu svoji trvanlivost a třeba by tomu Skelikovi prasknul v ruce, hej. Jakože by mu došel. Tak to by som bral aj ja. Půl hodiny by do té střílel, pak by mu ten luk došel a... By si ho mohol seknúť po hlave. A Hej, pak ja by by som po si tobě- zahral ešte aj inú hru nejakú. Jakou inu chceš hrát? Neviem. Tak... Kterou hru asi tak? Koľko má už vlastne tento diel? Či čo to je? Či ja Toto neviem. je třetí... Počkej, kolko má času, ne? Ale myslím, že za chvilku to ukončím. Prečo? No, protože už by to bylo 2hodinový. Stačí, že ten Hexit s tebou, ten 5. díl je teďka na 2 části. Ale však ale nechápem, na čo ma tak chcete v tých videách, však som... No, protože čím víc lidí, tím větší prdel. Pak ještě chci natočit Minecraft Hardcore, hej, proti sobě, všichni. No tak to by som si šiel zahrať teraz aj. No teraz to nejde, teraz je nás málo. Ale ja by som to robil tak, že my dvaja proti tým dvom. Taky možné. Alebo ja, ty a ja a on. To je... Ne, myslel som tak, že no to je, proste ty by viem. si to nepochopil, chápeš ako.
Já vím, Moc velká logika na těba. já vím, jak to myslíš, sakru. Jasné, ty vieš všetko. Team Deathmatch. Ty vieš veľké hovno. No, Sorry, to som tak nemyslel. Gafro, ty jsi vtipný. Ja viem. To bol môj success smiach. No, takže, aha. Ideme si to zahrať? Teď? Aha. Ne, ne. Jebat. Kurva, seru na tebe, jo. Počul si to aj ty? Jo. Nevadí. A čo si... Také ne? Jo. Yeah. Hej, tak jsme různě rozprávali, hej, s kámošem prostě. Jo, prostě mluvili jsme s kámošem a napadla nás i taková šílená myšlenka, ale co kdyby se stala fakt ta zombie apokalypsa? Co by se robil? Jako prvé. Ja by som sa asi zabil. Blbá odpověď docela. Proč by se zabíjel k sakru? Prečo nie? No jako stejně by tě pak dodělali zombici, ale jako v No, pohodě. veď to. Ty jsi kripl. Takový blbý nápady. Však nemusí sa aspoň trápiť, čo chceš. Ty by se ani nebránil, ty vole, prostě na, tady mě máte, vole. Nie! Ja by som išiel na políciu a tam No. majú zbránenie, tak by som si odbachol oný lavičku. Dobře. Videl si ten film Hamla? To bolo, že boli také veľké nestvory a keby zožrali, tak on zabil, mal len neviem koľko nábojov a zabil celú rodinu, aby neboli takí jak zombíci, ne? A čo je, to bol film. Aby neboli jak zombíci a potom došli vojaci a už bol len sám, lebo vyzabíjal celú svoju rodinu a on bol sám, nech ho zabijú, ne? A akorát tedy došli vojaci a vyzabíjali tie nestvory. A typni si, čo si tak asi povedal. Fuck! Ne, To som nechcel zažiť. nebyl to tvůj příbuznej. Tyjo, ty jsi mě ukopal respawn. Shut your mouth. Motherfucker. Kurva, proč to tam dávám? Neviem, lebo... Vypadni, Malé ucho. vypadni. No hurá. Hurák. Tyč, hurák. Oh yeah. Oh, steak. Steak. No tak ja by som si išiel zahrať niečo také. A čo ešte, teraz povedz ešte dačo, čo budeš natáčať. Co budeš natáčet? Takú hororovú hru? Já nevím, člověče, napadl mě The Thailand. Ja by som si zahral Amnéziu. Ty jsi debil, Prečo? do toho nejdu. Prečo? Bojíš sa? Ne, ale nelíbí. Ja som sa skoro posral večer. Lebo ja som to hral a zrazu počujem... A neviem, čo to bolo, ja si to prdele, čo to je? A zrazu oné... Mama otvorí dvere a že... Zombie! Hej, pojď sem, tu máš torčky. Ja som dobré, že som je nevrátil, ty kokos. Ty vole. Ja som sa skoro posral. Čo sa deje? To já si pamatám na to, když jsem koukal na první Sav, hej, tak on táta prostě večer přišel ožralej domů, no ožralej prostě to, přišel z práce, že jo, prostě napitej trochu, protože byl s chlapcama v hospodě. No. No a já jsem dokoukal zrovna Sav, tyjo, a přemýšlel jsem, tyjo, jestli by můj táta byl stejně tak šílený, že jo, prostě jen tak, prostě mě to tak napadlo. A on jenom takový
pojď uděláme takovou pastičku na mamku. Já úplně ze srady, co se děje, vole. Říkám, a hlavně v tom nejsou nože, hej. Já jsem úplně, Koľko si tyjo. má rokov? A víš co jsme pak jediný udělali? To koľko si má rokov? Asi, počkej, to byl asi 13, 12 mě byl. Co si bol posraný? No úplně jak ty, člověče. Ještě hůř možná. Děláme baštičku na mamku. Jo, uděláme prostě. Ale víš co nakonec jediný udělal, on nakonec akorát na ní jenom buffnul. Buff! Nebo nejlepší bylo, prostě jsem se koukal, že opak na 2 a to bylo o půl roku později, prostě jsem se koukal na 2. A náš soused prostě od nás měl půjčený takovej talíř, že jo, my jsme mu přinesli dortíky, různé buchtu, protože já jsem slavil narozeniny, teda, ne, neslavil narozeniny, brácha slavil narozeniny. No. A on prostě přichází domů děsně pozdě, vždycky. A my jsme mu No. den předtím prostě dali ty dortíky a on ten talíř umyl a teď já jsem se koukal na film a najednou zvonek. Já myslel, tyjo, že ho zastřelím prostě, ty vole, najednou zvonek. A on, no já vám jdu vrátit ten talíř, ty vole. Říkám, cože? V 11 večer? Prostě úplně. Ale to předtím to bylo úplně, víš co ty úplně on tam někoho zrovna ten prostě ho tam prostě ho propichujou v tu chvíli nějak. A ty jenom, Ježiši Kriste, oni ho propichujou. A ne, ting dung, ting dung. Je úplně posraný, tyjo. Čo robíš v doloch? Dělám si soukromý důl. No dělám soukromý důl. Aby jsme příště nemuseli přes ty kejvky všechny. Keby si chcel brať cobblestone, tak ja už som urobil oný. Co tady je mrtě železa. Co si urobil oni? Pozri sa. Poď domov a uvidíš. Mám tady na práci tu železo. Tu mám železo. Tu mám železo. Ale ja som sa raz posral vtedy keď... No neposral som sa, ale bol som úplne vystrašený. Ja som... Bolo asi december, ne? No, A vieš čo je december, ne? no samozřejmě. Dobre. Umím anglicky, neboj se. Nebo aspoň No. trošku. No, dobre. A predtým som pozeral film, ne? A išiel som sa sánkovať alebo šúchať po takej onej. No, To bolo asi 2, 3, 1, neviem koľko rokov dozadu. A toto. A ja som pozeral, lebo tam mal také červené oči, ne? A odrážalo sa svetlo z rohu nášho domu, lebo sme zapali svetlo a s bratom sme tam boli a môj pes bol za nejakým orechom, vieš čo je orech, ne? no samozřejmě. No tak, bol za orechom a zrazu vidí červené oči a ja tak som šprintoval donútra, že som sa, ja som tak šprintoval, ty kokos, fuj. A on že čo sa deje? Že, pozri, náš pes mal červené oči. Je z něj zombie, oh my god. To já bych se z toho asi taky posral, hej. Ja som bol úplne zostraný, že what the fuck? Shit, ja som bol tedy úplne... Musím se teda přiznat, že já když jsem se teda jako poprvé zahrál Hexy teda, no prostě on Andreas urobil server a já jsem se na něj připojil, jenom jsme zkusili, jestli to bude fachčit. Ono to fungovalo a on zkoušel jako spawnout různý bosse a on spawnul, hele mám dia. A on spawnul prostě bosse a to byl tak nechutný pavouk, tyjo, prostě úplně... To bylo tak hnusné, já úplně jsem z toho byl úplně zesraný. A nikdy jsem se tak v Minecraftu nebal, Úplně Minecraft, víš co, kostičkovaná kretenská blbost. Víš co, a pak jenom takový, Ježiši Kriste pavouk. Fuj. Takovej hnus. Bojíš sa pavúkov? Ne, jako prostě v reálném světě ne, ale tady ten jako fakt prostě,
Víš co, ono je to větší než ty, je to boss a prostě úplně, nemohl jsem z něj. Se portnu na tebe. Co tu děláš? Ježiši Kriste. Ty děláš gigadůl. Se dělá třeba 5x5, jo, taky. Tak jo, takže opět jsme za tento díl hovno udělali. Teda kromě toho, že jsme našli 4 dia, teda já. Který Gafrovi nedám. Au, je tu spider, můžu tě zožrat. Tak a to si připravíme na příště. Jsi tu? Jo. Fuj. Tu to nejde. Lalaj. Vypadni. Uši. Uhni. Hej. Počkaj. Urobíme to takto. No co? Šalaj. Lehni. Prosím tě, co to stojí za cripple barák, když si stejně budem stavit jiný? No, toto len tak. Vejca na tebe. K sakru. Kde jsou moje vejce? Tak 2 máš. No, tak to povedať. Já vím. Máš ich v takom vaku? Jasný. No proste sú v takom vaku. Pozeraj, robím noobdom. Ježíš, fuj. Nikdy jsem tak hnusný neviděl. Ani ja. No, daj si tam túto postel. Uni, já tady kopu ten sráč. Budeme mať dom z oného. Z cobblestoneu. No Taký ale keď som mal, čo som začínal Minecraft. Ty kokos. To bola morda. Do piči! hlavně ho dostaň dál od našeho domu. Víš, jak som sa Co jsi říkal? Jo, jasný. No to je hnus OMG. No. Oh my goodness. Daj si tam hore oný. No pojď hajlať. Bože. What the fuck? Fuj, to je špatné. Oh my god, no to je bouda. K sakru. To je kadibůdka gogová. Mám veľa, nič. Dobre. No tak to jsi bohatý. Tak necháme pálit ten. Neber ten diamond. Dia Diamond. Hele Clay, ten se bude hodit. Oh. Vrať ten krumpáč, ten je na kopání je. obsidiánu. Oh. Yeah. What's up, man? Kurva! Vrať to zpátky. Don't. Počkaj. Takže Don't. před náš kulbarák. No to je hnus, kurva. Nenadávaj. Jo, je to gafrova práce, takže je to
kurva. Ale tak čo, ja chcem mať noob dom. Pounč. Neblbni, teď jsem si tam tak krásně stoupnul. Tak jo, tak začte. Pojď sem ty židovský gafro. Pojď sem. Židovský. Židovský gafro, pojď sem. Pojď sem. A už som našel iron. Iron. Prostě pojď sem. Ale... On to má. Čeká, tak vypadám zezadu. Jak cigaň. Oh yeah. No krásnou prdelku. No fuj, ty spinkos. Neříkej, se ti nelíbí. Ne. Hajdle. Už si jdu pro tebe. Máš ju moc prerastenou. Máš ji moc kostičkovanou. Hej, dobrý, takže tímto se s váma loučíme, i Gafro, který je někde v prdeli, takže... Počkej, něco tam. Takže když tak dej... Počkajte, dajte mu dislike, Gafrovi dislike. ban. Ne, dejte. Počkaj, nemôžeš ešte hovoriť, čo musia dať, alebo nemusia. Ja musím povedať, Oh počkaj. yeah. Počkaj, nie som tam. Takže smrdia mám papuče. Nedělej reklamu na smradlavý papuče, to je moje soukromá Čau. firma. Ne, já jsem si tam tak pohodlně stál. Dobrý, takže tímto se s váma loučíme, když tak odběr, like a mějte se. Čau.